Jo, co když se vás vítám u nového videa ze hry Fortnite a my se momentálně nacházíme na druhém účtu USL Mirmut OG, kde máme tři dárky a my si dneska ukážeme v dnešním videu, co se nachází v úplně všech dárcích. Každopádně, aby jsem vám ukázal, že to tak nějak vím, což je vlastně jakoby logický, protože už jsem otvíral dárky na prvním účtu, máme tady tři dárky. Za ne zas tak dlouhou dobu se nám otevře další dárek. Můžeme vědět, co v těchto těch dárcích. V dnešním videu se dozvíte, co je v každém z těchto těch jednotlivých dárků a podle toho si můžete vybrat, co si vyberete za odměnu. Ve všech dárcích jsou úplně stejné věci, takže se nemusíte bát, že byste tam měli jinou věc. Každopádně dárky se dělají na určitou kategorii. Máme tady zlatý dárky, to jsou tyhle ty dva. Máme tady stříbrný dárky, to jsou tyhle ty dva. Máme tady fialový dárky, to jsou tyhle ty dva. Pak tady máme tenhle ten modrý. A pak je tady ještě jeden modrý. Tyhle ty modrý se zase dělají podle toho, jakou mají mašli. A tenhle ten největší, v tomhle tom největším, který nejde otevřít, bude skin. Poslouchejme, já tady zašejkuju a ono to nic neudělá. V tomhle tom největším by měl být pravděpodobně skin, ten mamutí skin, tady máte obrázek, nevím jak se přesně jmenuje, tak tenhle ten by tam měl být. Když si ukážeme, co je všechno v těchto dárcích, pojďme se otevřít teda tři dárky, které nám tady zbývají. A ještě bych vám chtěl jenom říct, že byl bych rád, kdybyste dali like na tohle video. Můžete tohle video sdílet, aby i vaši kamarádi se dozvěděli, co se nachází ve všech dárcích. Pojďme se podívat, tady je jasný, co tady bude. Tady bude Millennium Falcon, to je jasný, to je úplně, to šlo přece vidět. A samozřejmě můžete dát odběr a zapnout si zvoneček. Pokud byste chtěli, tak můžete v item shopu zadat support creator code minimum, dáte support creator code minimum, napíšete minimum a dáte accept. A tím mě strašně moc podpoříte. Každopádně my už to nebudeme takhle prodlužovat a pojďme se podívat, co se nachází ve všech dárcích. Thank you.